Jsou známý třeba odměny za zápasy v UFC a je tam i nějaký jako měsíční plat pro toho zápasníka, když s nima podepíšeš smlouvu? Není, není. Dávají tam nějaký, co dávali nějaký bonusy, takový jako jenom takový pod jako podpultový, nebo ne podpultový, takový, jako který se nezveřejňují nikde, ale to nebylo to jako nějak moc, no. Ani nevím, podle jakého klíče to rozdávali, ale párkrát jsem dostal nějaký jako menší bonus, ale jinak to je v podstatě to, co teda tam se vykážou, no. Já si říkám, jestli to pro tebe v té době nebylo hodně i finančně náročný, tím, jak jsi trénoval v USA, ty jsi tam zápasil a ty odměny podle mě nebyly asi tak velký, když to člověk srovná s nějakým průměrným platem, co v Americe mají. Rozhodně, no. To právě lidi si myslí, že tady ten člověk se dostane do UFC a on najednou má jako vystaráno. A vůbec to tak není, no. Že ty zápasníci na té vstupní úrovni tak jako si nevydělávají nějak moc a obzvlášť na americký poměry, že jo, když tam je, že v Americe že je průměrný plat $52,000 ročně a nástupní plat v době, kdy jsem tam já byl 8 plus 8, že 8 000 za účast plus dalších 8 za případnou výhru, teď se to zvýšilo na 12 takže tak se člověk může spočítat, že když má za ten rok třeba stihne 2 zápasy a i oba vyhraje, tak se nedostane ani na ten průměrný plat, že jo. A pak to může být tak, že jo, že může mít zranění, že jo, může prostě, já nevím co, nějak se to táhnou, nedostane zápas. Takže v tomhle směru prostě to UFC fakt jako platí špatně, no. Když se to srovná, jo, já nevím, s NFL, s jakýmkoliv větším sportem, tak ty bojové sporty jsou pořád, no bojové sporty, MMA, že jo, zase třeba boxing taky někde jinde. Takže to MMA je pořád jako velmi vzadu, no. A měl jsi tam nějaký jiný příjem, nebo jsi tam vlastně vyžil jenom z toho, co ti přinesl UFC? Tak měl jsem nějaký sponzory už tehdy, takže to jako šlo, ale jako nebylo to a nebylo to nějaký velký vyskakování, no. A taky já jsem tam právě neměl nějaký extra velký výdaje. Já jsem tam bydlel tehdy, měl jsme tam Fighter House, co poskytoval ten gym. Takže to docela šlo, ale jasně, no, bylo to zkrátka, člověk nemohl si extra vyskakovat, no.